Takže vážení, splašil jsem od Morta 8 krabic z dávidla. Kdo z vás vydrží nejdýl nezvracet, sní ten zbytek koláče. Bezva, teď se ukáže. Tak jak se cítíte? Dobrý, zatím dobrý. Bravo, bravo. Zatím nic. Super, super. Nevím, jestli jste už někdo ten koláč ochutnal, ale vážně se povedl, je z té pekařské aukce, kde Lois... Jeden ze hry, už víme, kdo si koláč ne... Dělá se mi nějak divně. Ne, fajn, mám dojem, že... Ty brďo, takže jsem vyhrál, můžu sníst. O probůh, proč mě nikdo nevaroval? Doha, já mám nic nosit v jednom ohni. Ne, ne, prosím, už dost, už dost. Tak já mám strach. Telefon, zavolejte, zavolejte. Lois, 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 pojď sem. Dobře, dobře, myslím, že je po všem. Snad už... Já už nechci, už nechci. Petře, Petře, můžeš mi podržet uši? Kdo si dá polívku?